Ahoj děti, na straně 22 pokračujeme druhým cvičením. Tak zadání si určitě přečtete sami, když si prohlížím ty příklady, tak se připravíme na počítání tímhle cvičením. Tak máme zde příklad 22 plus 6, který příklad z první třídy mě pomůže? Mhm. Takže výsledek je, kterou barvou a číslo? 28, jedeme dál. 26 plus 3 rovná se, vybíráte 29. 33 plus 6, vybíráte opět oranžové nebo žluté 39. 35 plus 8, výsledek, Tentokrát zelený, správně. A ještě jeden příklad. 21 plus 3. Ano, výsledek říkáte, že modrý 24. Tak to by stačilo, trošku jsme se připravili. No a vy teďka přerušte video, nezapomeňte si přečíst zadání. No a vyřešte a potom si porovnáme řešení. Výborně, děkuji. takže. Přečetli jste si zadání. Počítej. Výsledky příkladů, které obsahují tři desítky, vybarvy žlutě. Tak, nejdřív jste vypočítali. Zjistili jste, že vždycky nahoře v úvodu toho sloupečku je příklad z první třídy do deseti, který vám pomůže. Takže 2 plus 1 rovná se 3, 22 plus 1 rovná se 23, 32 plus 1 rovná se 33. Tak, zkontrolujeme, ano, tohle máme dobře, a teď se podíváme na další řešení. Druhý sloupeček. 5 plus 3 rovná se 8, 25 plus 3 rovná se 28, 35 plus 3, 38. A už budu říkat jenom výsledky. 8, 28, 38, opět. 8, 28, 38 a poslední 9, 29, 39. Dovedli byste vy sestavit takovýhle podobný sloupeček? Zkuste to. No, ale byl tady ještě jeden úkol, proto si to tady takhle stáhnu. Výsledky příkladů, které obsahují tři desítky vybarvy žlutě. Takže výsledky. Čili jste vybírali jenom z těch rámečků, a které obsahují tři desítky. Takže tady jsou tři desítky, tady jsou tři desítky, tady, tady a tady. Takže všechna poslední čísla máte vybarvená žlutě. Je to tak? Skvělá práce. Takže jste se zase posunuli ve sčítání dostovky.